vyjednávání při koupi bytu nebo koupi auta je asi celkem běžný. Málo kdo kupuje nové auto za tu ceníkovou cenu. Ale vyjednáváte někdy i o věcech, kde to není úplně běžný? Tak ono, já bych dokonce i rozporoval to, že je běžný vyjednávat o ceně bytu nebo auta. Hmm. U, S... u nového auta mi to ale přijde běžný, že málo kdo kupuje asi tu první nabídku nebo tu, co si najde v tom ceníku. Možná jo, možná je to jenom... Oni tam ty lidi přijdou, pout. jsou zblblí z té televizní reklamy, že je tam sleva zrovna. A ten prodejce tam sedí a řekne, tu je ta cena. A ten háček spočívá v tom, vlastně, vy, když si jdete kupovat svoje auto nebo svůj byt, tak vy to chcete. A když tam přicházíte a už to chcete, tak už tam máte emocionální vazbu. A když tam máte emocionální vazbu, špatně se vám o tom vyjednává. Protože o to nechcete přijít, tam funguje ten strach ze ztráty. A takže není to běžný. A dokonce já znám dobrý businessmeny, kteří nevyjednávají o nákupu ceny aut. Když kupují auto, tak o ceně. No a ty neběžné věci, tak to jsou vlastně všechny možný. Jo, to může být od, když někdo dělí firmu. Jo, stalo se prostě, hle, takhle dva kamarádi měli spolu firmu, vyrostlo jim to, začali dělat přes jednu miliardu korun, najednou si přestali rozumět z nějakých záhadných důvodů, potřebují to rozdělit, co s tím. Teď tam samozřejmě vyskočí ty, všechny ty příběhy, jak na sebe ukazují prstem. Jako, že jo, Martina, ale ty tenkrát prostě neuvařil tomu Radimovi kafe a já jsem musel jít do té kuchyně a to se nedělá, za to mi náleží víc. Jo a takovýhle situace tam řešíte, člověk by řekl, že to vlastně není možný, ale je to možný, tyhle ty věci jsou možný. Nebo když koukám na vyjednávání, já jsem dneska jsem seděl zrovna před váma na kávě s jednou firmou a bavili jsme se o tom, jak vyjednávali politici o vakcínách. Kdyby tohle někdo udělal v soukromé sféře, tak by byl nezaměstnaný a pravděpodobně by byl i trestně odpovědný. Že když si projdete tu smlouvu, jak to uzavřeli, jak to dohodli, tak to je prostě fatální přešlap. A teď jako neříkám, že jsou špatní politici, ale rozhodně to nejsou vyjednavači. A, a to jsou to jsou jako ty, ty neobvyklé věci. Já se vždycky s, s, soustředím na vyjednávání těch posledních pěti procent. Těch posledních pěti procent těch vyjednávacích případů. Těch 95 procent ty domy, auta, um, akvizice malých firm a tak dále, tak to přenechávám těm ostatním. Protože zcela upřímně na to nemusíte být žádní vyjednavači. Tam jenom musíte vědět, co chcete. A pak to chtít vlastně po té druhé straně a nějakým způsobem to směňovat. Ty, ty těžké vyjednávání poznáte podle toho, že nemáte alternativu. Že prostě si nemůžete odskočit vedle pro jiný auto. U toho auta to jde. Ale když, když, budete vy vyjednávat s přítelkyní o tom, jak má vypadat ten byt, tak když se s ní nedohodnete, tak jako půjdete k sousedce se domlouvat nebo Nemáte alternativu, podle toho poznáte těžký vyjednávání. A tam těch složitých, zajímavých situací zažíváte dnes a denně spoustu, protože tam se setkáváte s lidmi, kteří jsou v krizi. Oni totiž taky nemají alternativu a proto s váma vyjednávají. A třeba vás ani nemají rádi. A třeba by to udělali i někdy jinak, ale nemůžou. Prostě vy jste jediná cesta v tom biznesu, abyste se dostali z té krize ven. A musíte spolu vyjednávat. Takže tam těch zajímavých situací je spousta.